Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse. Jo, já jsem Masterix a vítám vás u dnešního daily vlogu. Dneska je 17.14. daily vlog. A je asi půl dvanáctý, teda pardon, půl jedný. A já jsem před 10 minutama stával, už jsem teda po obědě. A tak no. Takže já si teď budu zahrát zase asi Eurotrucky za chvilku. A potom s vámi ještě kozlu. Čus. Jo, už jsi zapínám Eurotrucky a právě jsme se hru Winter Update. Tak. Jste si jsem se ho tam dál. No. Uvidíme. Myslím, že potom. OK, tohle bude konec dnešního daily vlogu. I sám líbil, můžete dát určitě like, můžete napsat něco do komentářů, kdo tohle bude rozdílet. Já jsem Masterix, budu se dát se šel videa. Čus.